Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám našeho oblíbeného Richarda Stříbrného, dvorního astrologa, cest k sobě. Díky, Alžběto, za přivítání. Jako vždy jsem rád přišel. Rád vidím tebe i tvé švarné, oduševnělé asistentky. Vždycky tu pohřeju, když tu vkročím mezi vás. Sama krásná cítím omladina. Se dobře a věřím, že jste mě tak dobře naladili, že i ta moje předpověď bude veselější. No, my máme teď nejvýznamnější konstelace pro první čtvrtletí. Víš? Ano, první čtvrtletí roku 2024. Už tak, protože se scházíme s kolegy astrology, tak diskutujeme, co teda přijde. Někteří to vidí černě, jo, prostě, že přijdou nějaké akcelerace válek. Někteří vidí, že přijdou pohromy živlové a tak dál. Ale já jako starý mazák musím říci toto, milí diváci téhle skvělé televize, spěte klidně. Ti z vás, kteří mají čisté svědomí, chovají se tu slušně, tak na vás nedojde. Jo, ale samozřejmě oprávněně se těch konstelací musí bát ti, jejichž karma uzraje, no tak ti budou trpět. Marná sláva, tahle země, jak to říkám, schutí, než nám je dojde. To mi zmrzne úsměv trochu na rtech. Říkám, madam nebo pane, tahle země není poletavý vesmírný domov důchodců, kde jsme tu na odpočinku, ale je to trenážer pro naše duše, zírající z očí. Jo, čili já už jsem se naučil, až by to brát, ty konstelace, které přichází v tom roce, nikoli jako termíny přesných událostí, vidím tam nějaký kvadrát Mars-Uran, vybuchne sopka, přijde válka, teroristé budou řádit, ale vidím, že to je test karmy, že jsou to určité možnosti, ano, které jsou před tím lidstvem. A dřív s vypoleným zrakem, když jsem viděl tyhle nějaké neblahé konstelace, tak jsem si říkal, kroci písek, to bude zlé, jo, to přinese tyhle a tyhle pohromy. A pak jsem zjistil, že to lidstvo už přežilo tolik a tolik strašlivých konstelací, že kdyby se všechny ty věžby těch některých škarohlíckých astrologů vyplněly, tak už dávno tady není žádný člověk na téhle planetě. Možná už ani ne, už by žili jenom šváby a myši, jo, tady na té planetě. Čili přátelé, spěte klidně, jo, vždycky, protože to běží v cyklech, ty planety, takže někdy hold, jako v přírodě, je počasí slunečné, člověk je najedený, napitý, svítí sluníčko, pohoda, klídek, tabáček, všichni se na sebe smějem, a někdy se to seskupí hold tak, že jsme před tou pomyslnou tabulí našich učitelů, planetárních bohů, a oni nám záměrně přidusí kyslík, abychom vyjevili, jak si doopravdy jsme. Že máme tuhle fasádu, smějíc se, dobře je najedení, napití, jo, všechno v pohodě, no tak se přetvařujeme. Ale opravdu se ukáže, jací jsme, když to jde na krev, když trpíme psychicky nebo fyzicky, jako jednotlivci, jako národy, jako celé lidstvo. Jo, proto to lidstvo by se sjednotilo, teď jsme tu jako pytel blech, až v momentě, kdyby to bylo jak v těch hollywoodských filmech, se blížila nějaká kometa, která hrozí, že zahubí celé lidstvo, v tu chvíli by se zakopala válečná sekera a bránili bychom se. Ale dokud to je jakž takž a jenom se dohaduje, kdo komu sebere nějaké suroviny na lepší zdroje nebo na lepší tamto nebo ono, no tak tu máme pořád tyhle v vozovkách žabomyší, ale někde i bohužel krvavé spory na téhle planetě. Bohužel lidstvo je těžko poučitelná cháska, proto se řídí při naší výchově ti naši učitelé, vychovatelé pro jednotlivce i národy. Chytrému napově, zhloupého však trkní, když ta výchova nejde po dobrém, tak přitvrdí a jde to po zlém. Takže to jenom na úvod. Nemějte, přátelé, strach z těch konstelací. Jsme tu zkoušení a někdy to, co se nám jeví v tuhle chvíli subjektivně, jako úplně to nejhorší, co by nás tu mohlo potkat, s odstupem času, když to sectí zvládneme, tak zjistíme, že to bylo to nejlepší, co nás nakoplo vzhůru. Jo. Protože když je to pohoda, klídek, tabáček, tak stagnujeme. A jestliže smysl toho pobytu našich duší v těchto stárnoucích tělech, v těchto stárnoucích biologických skafandrech je duchovní evoluce, no tak když to obrátíme, tak v podstatě to, co považují normální lidi za zlé, je dobré, protože nás to přibližuje na cestě domů k Bohu,
A to, co považujeme za dobré, co by každý chtěl, ty Venušiny, Jupiterovy zkoušky, my jsme slavní, mladí, krásní, šmakuje nám jídlo, milujeme se, až se hory zelenají. To většina lidí pokládá za to nejlepší. Ve skutečnosti to je to nejhorší, jo, pro duchovního člověka, protože ho to brzdí na cestě domů. Takže by se jenom vrhal na ty jiné biologické skafandry, které olizuje, omacává, odsucává, jo, a zapomíná na to, co by tu měl vlastně dělat. Jo, a makat na sobě i pro druhé. Ono záleží taky, v jakém věku se nachází. Vej? Přesně tak, mi už se to teď kibicuje po 60 líp. Kdybych tu seděl před, já nevím, nebudu říkat x lety, tak bych mluvil asi jinak. Nechme tě vtipkování, víte, už mě znáte, milí diváci, ty až by to... Nám by to chybělo, kdyby náhodou si úplně zcela vážně mluvil. Víš, ještě než se pustím do toho, ty jsi mi připravila jeden z největších šoků, jo, celé moje inkarnace 67 leté, když mě jednou představila, teď přichází známý astrolog, filozof a humorista Richard Stříbrný. Já do té doby jsem se pokládal za velkou morouse a ty jsi mě představila jako humoristu. Ha! To se mnou málem šlehlo. Jo. A kdyby diváci viděli, jak tam kuchyni vyvádíš, tak by tak by taky dej pokoj, ty jsi se mě udělala humoristu, jo. Jo, ale nechme už teď, přejdeme k vážným no, ale věcem. Ale humor taky miluješ, ne? No, samozřejmě, kdyby to člověk byl smrtelně vážně, tak se obávám, tak že by to tady máme samou krásnou omladinu, no. Tak ono to rozproudí krev, krásy, jo. Teď se podíváme, až by to opravdu na ty konstelace, čili můj takový hrubý nástřel je, že ten rok 2024 bude výrazně lepší a mírumilovnější než roky 2023, 2022, 2021, 2020. Samozřejmě vždycky se projeví někdy nějaké konstelace náročné a podle mého soudu, ale to lidstvo ustojí i Česká republika, jak vždycky s chutí říkám, ani teď neudělám výjimku, přátelé, žijeme ve VIP salonku celé téhle planety, zvané Česká republika. Važme si toho, nekažme si to. A padouch nebo hrdina, jsme v té české kotlině jedna velká rodina. Jo, ale samozřejmě nádražní směska různě vyspělých duší. Od zvířecích primitivů po mazáky, kteří to tu chtějí pást a vydělávat na tom, no až po nás mudrce, kteří se tomu smějí a těší se domů s pocitem dobře vykonané práce. Jo. Takže nechme humorných vložek, berte to s rezervou, milí diváci, a teď se podívejme na leden. Podíváme se leden, únor, březen. No a musím říci, že celkově ten leden 2024 bude relativně, podle mého soudu, oddechovým měsícem, kdy konstelace pro Českou republiku i svět jsou relativně klidné. Ale samotný hned ty první lednové dny nejsou úplně pohodové, protože se na ekliptice vytvoří napětí Merkur, Mars, Střelec, Neptun, Saturn, Ryby, nebo Venuše, Merkur, Mars, Střelec, Saturn, Neptun, Ryby. Jo, čili může dopravu potrápit vodní živel v různých skupenstvích, to znamená, může padat hodně sněhu, roztát, zmrznout. Jo, čili takové proměnlivé klima, jo, proměnlivé nálady mnozí budou mít i při těch hned novoroční konstelaci, kdy je tu takzvaný poloviční kosmický kříž, Luna, Pana, Venuše, Střelec, Saturn, Ryby, tak mnozí lidé budou mít obavy, co ten rok 2024 přinese a budou to vidět chmurněji, než to doopravdy bude. Jo, čili ty první 3-4 dny pro většinu lidí může být takové váhavější rozjezd toho roku 2024. Na druhou stranu pozitivní zprávou je, zvlášť pro biznis, že hned 2. ledna 2024 se do přímého běhu dostane patron obchodníků, prvé klíčový pro komunikaci, a to je Merkur, který se zastavil na 22. stupni Střelce. A když se dá do přímého běhu 2. ledna, to je hned, pokud vím, úterý, tak
hned se otevřou obchody, přijdou výprodeje a podle mě obchody se budou hýbat. Sportovní ošacení, zboží, lidi budou plánovat dobrodružné cesty, protože bude ve hře Venuše, Merkur, Mars, Střelec, začne se to rozhýbávat. No samozřejmě někteří to přestřelí, jak budou bujnější s tím Merkurem, Marsem, ve znamení Střelce bude to bujnější ty nálady, budou takový akční, plánovat věci z bujností, to přestřelí. No a ti citlivější, vodní živel, ryby, pany, tím můžou trpět. A také může dojít k tomu, že se můžou šířit na začátku toho roku 2024 infekční choroby střevního traktu, to je, protože bude ve hře Luna pana, no a nebo potom průdušek a plic. Ale pozor i při sjezdovém lyžování, Mars ten může přinášet při napětí s Neptunem, když lidé budou nepozorní, úrazy oblasti stehen a kyčlí. Nicméně pak se situace výrazně stabilizuje, jo, a zejména druhá dekáda ledna 2024, tam doporučuji těm, kteří plánují nějaký rozjezd podnikání, rozjet nějaké firmy, nějaký startup rozjet, tak ať ho rozjedou, protože ve hře bude zemský trigon, hlavně propojení. Mars už bude v Kozorohu, Merkur, Slunce v Kozorohu, Jupiter, Uran v Bíku. Čili obchody by se měly hýbat. To, co bude zahájeno v té druhé dekádě lednové, by mělo mít dlouhodobě dobrý dopad na biznis a na průběh budoucích dějů. Čili to je taková konstruktivní konstelace, kdy ty konstruktivní síly společnosti by měly převažovat nad těmi destruktivními. Čili to je opravdu síla zemská. Budování, a tady je možná trochu přání otce myšlenky, strašně bych si přál, aby v tom mraze trochu schladly ty horké hlavy, které mají rády válčení, trochu vychladly, a ti chciválkové prostě trochu vychladly a ty konstruktivní chcimírové by se dostali lidově řečeno k lizu a začali by to rozbité, roztříštěné znovu slepovat dohromady a spravovat. Tyhle zemské konstelace tomu opravdu nasvědčují. To v té druhé dekádě už opravdu ta zemská síla bude vítězit. Je tu 6 z 10 těles, které astrologie bere v potaz, zejména v zemských znameních. A zároveň samozřejmě zejména tak mezi 14. a 16. lednem bude Luna s Neptunem a Saturnem v rybách, čili může hodně sněžit, pršet, jo, takže ten vodní živel se bude hlásit ke slovu. A samozřejmě pro diváky téhle bohulibé televize duchovně založené mám dobrou zprávu, že budou brány k vyšším duchovním stavům v meditacích a rozjímáních podevřeny díky téhle mystické konjunkci Luna Neptun. Je to vhodný čas okolo toho 15. 16. 14. 15. 16. meditovat, rozjímat. Ale samozřejmě někteří budou jak meditovat, rozjímat, tak se sejdou s přáteli nad skleničkou dobrého moku, protože ve hře bude znamení ryb a Neptun. Takže návštěvy kulturních zařízení, kulturní stránky by měly praskat ve švech, je to vhodný čas pro setkání nad sklenkou dobrého moku s přáteli nebo zajít si nějaký koncert do divadla. To je takové umělecko-mystické, vyvažující ty pragmatické zemské konstelace, které tu nabývají vrchu. Čili to vidím, až by to pozitivně, hned ten leden se rozjede potom, bych řekl, váhovém počátku neklidu, trochu chmurách v lidských duších, tak se to rozjede. A velmi zajímavý děj přichází 20. ledna 2024, kdy slunce už na své poutě ekliptikou přejde z toho zemského pragmatického Kozoroha a o pár hodin jej bude následovat Pluton, čili konjunkce Slunce-Pluton přejde z konce Kozoroha do Vodnáře a Pluto je mimořádně pomalý prvek, který
dost transformuje, mění klima, ale pozvolna. To není skokové, jako kdyby to bylo s Uranem nebo Marsem, to je fičák astrální. Tady to může předznamenávat, a přál bych si to, přání otce myšlenky, aby se dostal k lizu víc vodnář v tom dobrém slova smyslu. Ty jeho vlastnosti dobré. Přesně tak. A ty už tušíš, co chci říct. Jako, to je humanismus, přátelský charakter, schopnost vidět věci z nadhledu, z ptačí perspektivy, vidět všechny lidi jako bratry a sestry, Ukrajinec, Rus, Palestinec, Žid, padouch nebo hrdina, opakuji, všichni jsme na téhle kouli jedna rodina. Ať máme různě zabarvené skafandry do běla, žlutá, černá, hnědá, je to šumák, jsou to jenom skafandry. A tohle si myslím, že předznamenává trošku tu vodnářskou epochu, to si chci přihrát svoji vodnářskou polívčičku, a bude se pozvolna to měnit. Ovšem ten Pluto bude tím vodnářem procházet, teď přesně nevím, ale podle mého soudu tak 15 let tam bude, takže lidstvo dostane šanci opravdu trošku se povznést na nějaké žabomyší spory a vidět to nalí přímo z kosmické, tak aspoň z ptačí perspektivy, ty spory na téhle planetě. Že jestli má vodnář nějaké chyby, tak to je občas, že by přišlo staré svrhnul z pědestálu. Je to takové revolucionářské znamení, ale Pluto jako vládce štíra spíš působí, poklidně to mění. Mění to hřiště, mění to klima. Čili a do hloubky možná. Do hloubky, víc do hloubky. A když se spojí štír s vodnářem, jo, což je ten Pluto ve vodnáři, tak kladné rysy štíra jsou houževnatost, pevná vůle, schopnost jít po povrch věcí. A kladné rysy vodnáře, přátelskost, humanistické založení, bratrskost, jo, a schopnost jít za novými výzvami, rozumně, vyváženě, moudře využívat moderní technologie. Jo, takže tohle by mohlo být předzvěst lepší epochy. Jo, když a zrovna shodou okolností to během pár hodin té změně dojde. Pluto se tam motal v tom kozorohu dlouhá léta a zrovna přejde do vodnáře, když tam přejde slunce. To je opravdu zvláštní shoda okolností. Takže věřím, že to předznamenává zajímavé budoucí časy, jo? Že kdyby ta pozitivní evoluce, přátelskost, humanismus měl vítězit nad nějakou nenávistí, pomstychtivostí, zlobou a malicherností. Asi bych si to příliš přál. No ale pořád ještě ani koncem ledna ta zemská síla nebude utlumená. Když se podívám potom na konec ledna, začátek února, tak pořád bude postupovat ekliptikou Venuše, Mars, Merkur v kozorohu zemském, v trigonu na Jupitera, na Urana, v Bíku, čili zase obchody by se měly hýbat, konstruktivní síly na tom závěrečném týdnovém, ta lednovém týdnu 24 až 31 leden, by ty pozitivní konstruktivní síly měly vítězit. Čili obchody by se měly hýbat se staveními prefabrikáty, bytovými doplňky, s něčím pragmatickým a užitečným lidstvu. To je velmi pozitivní konstelace. Čili celkově ten leden vidím jako konstruktivní, když si zase vezmem, co je dobrého v kozorohu a v bíku. Kozoroh je řád, ukázněnost, konstruktivní myšlení, konstruktivní budování. Bík, přemýšlení o tom, co může přinášet zisky a stabilitu. Dělat rezervy, nedělat dluhy. Jo, čili tohle je pozitivní. Ale samozřejmě to by byla příliš pohoda. A hned v tom únoru, když přejdeme do února, se ta pohoda, klídek změní. A to dost dramatickým způsobem. Tady jsem si napsal nějaké extrémy pro ten rok 2024, no ale den mám napsáno klidný zem, převážně zemský, ale hned v únoru jsem si poznamenal, že první závan toho astrálního fičáku přijde 7. 8. února,
kdy slunce dostoupí na své poutě ekliptikou ve vodnáři do kvadrátu na Urana v Bíku. A mohou přijít opravdu nějaké vichry a celkově ten únor bude dramatický, mohou řádit více živly, to z těch 3 měsíců, které budeme dnes probírat, leden, únor, březen, tak opravdu ten únor a první dekáda března, to přichází astrální fičák, který nemusí leckde nechat kámen na kameni. A to i doslova může přijít nějaký orkán, jako před časem přišel ten Kyril, který pokosil prostě nějaký lesní porost a stromy. A ten únor je opravdu dramatický. Mohou přijít i výpadky počítačových, rozvodných sítí, zejména 7. 8. února, 16. 17. února, 24. až 27. února, to opravdu jeden kvadrát vodnář Bík za druhým. Ten praktický projev pravděpodobně bude výpadky počítačových a rozvodných sítí, můžou přijít blackouty, může ale přijít taky útok na internetové bankovnictví, hackři budou útočit na banky. A bohužel nevylučuju, že ani extrémisté z různých znepřátelených skupin se budou pokoušet rozmíchávat doutnající válečné konflikty, teroristé mohou řádit a dramatické děje, které budou potom vyvolávat výkyvy na burzách. Vyloučit nelze ani v těch termínech, co jsem jmenoval 7., 8., 16., 17., 24. až 27. únor i pády letadel, pády na burzách, extrémní výkyvy, kryptoměn, kurzů kryptoměn a podobně. Tady to je astrální fičák. A když říkám pády letadel, tak ti z vás, kteří už máte koupenou dovolenou na zimu, tak to nemusíte rušit, protože i když to letadlo občas padne, tak v tu chvíli ve vzduchu jsou tisíce. Jo, čili ne se všemi to popadá, ta letadla. Ale samozřejmě stoupne trošku riziko. I nějakých průmyslových neštěstí, ekologických neštěstí. Ale v té nejobecnější rovině zkusme se nad tím zamyslet. Je tu napětí vodnář versus Bík. Čili vodnář už se dostane k lizu hodně a v jednu chvíli, konkrétně 16. února 2024, bude celkem 5 z 10 těles ve vodnáři v napětí s Lunou, Jupiterem, Uranem, Bíku. Čili to je asi nejnapětější den toho února 2024. 5 těles ve vodnáři, 3 v Bíku. Co to může přinést, kromě těch zmiňovaných chmurných vizí? V lidských duších v nejobecnější rovině bude probíhat boj mezi touhou být či mít, jak by řekl Erich Fromm. Čili být, to je ten vodnář, být svobodný, nespoutaný, dělat si, co chce. Jo, ale Bík mu říká, ty troubovodnářský, když na to nemáš v bance dobrých činů ani ekonomicky, tak můžeš lítat leda duchem. Jo, ale ten svůj obstarožní skafander s Jupiterovým tukem musíš nechat doma, protože na to nemáš. Jo. Takže marná sláva, to je boj mezi tou věčnou touhou dělat si, co chci. To je u těch nižších vodnářů, ti rebelové, kteří by to radikálně všechno to staré ohněm a mečem svrhli z piedestálu a rozbili a postavili nějakou utopickou říši. A ten Bík říká, musíš na to mít, musíš být připravený. A v ideálním případě, když se spojí to nejlepší z Bíka a nejlepší z vodnáře a do určité míry, když jsem si střílel do vlastní nohy, tak se jí pochválím trochu. Sám to do určité míry v tom horoskopu mám, kdy mám Lunu v Bíku, takže do určité míry jsem Bík, dokonce má kolegyně mi kdysi říkala, že vypadám jak Saddam Hussein s tím knírkem a bíčiší. Jo. Tak do určité míry určitě, to je možná ta moje silná Luna v Bíku, která je v povýšení, ale někde v tom systému, který vypadá bíčím způsobem, je vodnářský duch, je Sluncem, Merkurem. Čili ten vodnář říká,
nevaž se, odvaž se, svoboda nade vše, kašli na nějaké autority, dělej si, co chceš. Jo. Ale ten Bík mu říká, musíš na to mít karmicky a ekonomicky. A jistota trouvo. Je důležitá. Jo. A je dobré nejprv stát nohama na zemi a pak teprv pohlížet ke hvězdám. Je dobré, abys měl z čeho platit složenky, jo, a uživil hladové krky, no a ne, jenom si tu poletoval svobodně jako orel. Abys mohl být jako orlem, musíš na to mít čisté svědomí, dozloženo v bance dobrých činů i v bance takzvaně reálné. A to je to vyvážení Bíka. Na první pohled ten nesoulad. Ten vzdušný vodnář, ten by si tu poletoval a smál se nějakým autoritám, křičel, král je nahý, šéfe, si blbenc, všechno je jinak. Jo. Ale ten Bík, ten mu říká, šetři to americké krédo, času, peníze, lze ji obrátit. A ti chytří lidé, a teď zdůrazňuji, opravdu schopní a chytří, které znám, ti ví, že to americké krédo, času, peníze, lze ji obrátit. Když člověk má dost peněz v rezervě, může si koupit svůj čas a v rámci slušnosti a zákonu si tu dělat na téhle planetě, co chce. Jo. A tohle by mohlo jít, to vyvážení vodnář Bík. Čili udělat jako rezervy, rozumně zainvestovat jako Bík a potom nebýt jako Bík, který sedí jako někde hamoun na tom svém měšci, jo, a neumí vzlétnout, tak pak si opravdu koupit letenku a někam letět nebo jít zajít si nějaký duchovní seminář. Prostě vyvážit to materiálno a duchovno. K tomu tyhle dramatické napěťové konstelace ty lidi vybízí. Jo. Je dobré mít, to chce Bík, mít rezervy karmické a materiální a pak být svobodný jako pták, si tu letět a mít se kam navrátit. Jo. Takže ti, kteří to mají, můžou v pohodě. Protože dřív se říkalo kvadratury, opozice, to je to zlé v tom horoskopu. Není. Já dneska bych to redefinoval na to, že ty kvadratury jsou yangové povahy a ty trigony a sextily, které většina astrologů preferuje, jsou jinové. Protože většina lidí je pasivních a chtěla by, aby to snadno, klidně, bez boje, bez práce plynulo. Ale to nejde. Takže ten kvadrát vybízí ty lidi, aby makali, nebyli revolucionáři, kteří by všechno staré ničili, s vaničkou vylívali dítě, ale aby stáli na ramenou titánu minulosti, vážili se staré kvality a pak něco nového na to dali. Takže to bude velká výzva. A já lidstvu celku jako věřím, protože jsou kolegové, kteří to vidí příliš chmurně, že prostě bude drahá elektřina, drahá ropa a pořád se bude válčit. Ne. Já vím, že lidé jsme nádražní směsku a pohybují se tu mimořádní géniové, techničtí, vědecky založení, vynalezaví. A když je zle, tak ten jednotlivec a lidstvo podává daleko lepší výkony, než když to je pohoda, klídek, tabáček, tak pěstujeme shopping, chodíme po hospodách, jo, a stav tuku na českých bocích stoupá a jsme mlátnější. Jo. Takže když je zle, tak nás to vede k výkonům a vynalezavosti. Když nám dojde nějaký zdroj, vynalezneme něco jiného. Já lidstvu jako celku věřím. Ano. Rozumíš? A už jsem se dávno naučil jako duchovně založený vědec chápat, že to, co na nás hustí, a mě hustili na té vysoké škole chemicko-technologické, kterou jsem vystudoval, že nám hustili to, čemu tu většina lidí věří, mozek a jeho člověk. Bez mozku nic není. Jo. Ale říkám duch a mozek jako jeho nástroj. A jsou tu hodnoty duchovní, intelektuální, to chce vodnář, ten to preferuje, a hodnoty materiální, ale i dobré zázemí, chutná jídla, hezké věci, to preferuje ten Bík. Ale proč by nemohl ten Bík se spojit s vodnářem? Jo. Mít dobré rodinné zázemí, ano. Klídek, hezké ano. věci okolo sebe, ale neulpívat na tom, vyrážet do světa duchem i či tělem. Jo, a tohle je skvělá příležitost, přátelé. Využijte toho. To se málo kdy sejde, aby 5 z 10 těles, polovina planet sluneční soustavy,
které astrolog bere v potaz zejména, bylo v jednom znamení, ještě ve vodnáři. Takže kolem 16. února. Kolem 16. února budou ty brány zase odevřeny k tomu experimentovat, létat na tohle planetou, ale ne ulítle. Já doporučuju, co tu šířil svého času a věřím, že šíří dnes Karel Janeček, tu pozitivní evoluci. Mm-hmm. Je to lepší. Mm-hmm. Už jako vyklidnělý vodnář říkám, že je lepší ta pozitivní evoluce než revoluce. Jako mladík jsem byl revolucionář, ale všechny bych bolševiky vypráskal bičem a všechno možné. Já dneska vidím, že jsem byl trouba, že ne každý komunista byl zlý, nečestný a podobně, tak jako dnes ne každý kapitalista je nečestný a zvrhlý, jsou tu i slušní kapitalista a podnikatele. Takže ten konec února, pak přejdeme do března, tady budou už vodní konstelace úřadovat. A ta síla se přesune do určité míry z vodnáře, kde bude už na začátku března jenom Venuše s Marsem a Plutonem, ale vodní živel pozvolna nabere dech, to je Slunce se Saturnem, Merkurem, Neptunem, bude v rybách a na začátku března bude i Luna ve štíru. Čili tahle vodní konstelace naznačuje zase, že by mělo zvýšenou měrou vodní živel v různých skupenstvích se projevovat, ať už sníh, déšť, nebo to může roztát, zmrznout, někdy i náledí. Ale v každém případě tu převažuje trochu nevlídnější konjunkce, ten přelom únor-březen, Slunce konjunkce se Saturnem. A Saturn to trošku chladí. A pořád nelze jinak, než doporučit opatrnost při nějakých sportech, sjezdovém lyžování, tentokrát dne na kyčle stehna, ale ve hře budou kotníky, achilovky a potom také nějaké angíny se budou šířit. Jo? Čili dle mého úsudku únor a první dekáda března bude sezóna angín a otorinolaryngologických problémů, protože budou to napětí bík. A když bych nebude v harmonii, lidé budou mít pocit ekonomické nestability, nejistoty, jak to všechno uplatí, tak to rozhasí oblast od dolní čelisti všetně po klíční kost, to je sféra býka. No a potom ve hře bude sféra vodnáře, protože mnozí ti, kteří budou mít hlavu plnou ideálu a málo peněz a strašně by se chtěli žít svobodně, ale nebudou na to mít, tak ten vodnář v nich bude skomírat, bude smutný, tak pak můžou mít problémy vodnářské oblasti, to je mezi kotníkem a kolenem. Jo? Čili kotníky, achilovky, holeně lýtka, to je domena vodnářova. Čili když ten vodnář bude jak urvaný z řetězu, to byl, teď to natáčím koncem listopadu 2023, takže ještě mluvím o letošním roce, došlo i na mě, když jsem byl takový urvaný z řetězu, byl jsem někde v lednu v Karibiku a šlápl jsem tam v moři asi zírajíc na nějakou vnadnou mulatku na kámen. Zvrkla se mi noha, natrh jsem si achilovku, kterou jsem si pak do značné míry dotrh. Takže i mě to potkalo. Tak já jsem sám živým důkazem funkčnosti astrologie. Vodnář, kotníky, achilovky a Saturn mi šel opravdu vodnáři přes slunce, když na mě došlo. Jo, čili věřím, že vy budete vyspělejší než já, že na vás, byli diváci, nedojde. Takže zpytujte svědomí, protože vodnář chce, abyste byli svobodomilovní, nezávislí, ale přátelští, ne spurní, provokativní, pohrdající těmi průměrnými jedinci okolo sebe. Za každou cenu provokující a vyčnívající z řady, nectící řád a autority. Jo, čili tím neříkám, buďte devotní a tak dále. No, ale bohužel musím konstatovat, že ten únor specificky působící konstelace pro Českou republiku žádná sláva a také první dekáda nebo první dva týdny března pro Českou republiku to bude také horská dráha a je zapotřebí varovat lidi, aby nesahali po nějakých extrémech, čili ekonomicky to může být rozhašené. A myslím si,
aniž bych chtěl nějak budit nějakou paniku, že opravdu i náš premiér, který je silnou panou, dostane čas zpytovat svědomí, kdy někdy v druhé půli února, první půli března, ten Saturn v rybách bude trošku dusit jeho panenské planety, čili tam bude muset ukázat, jaký je, zatnout zuby i v stresujících situacích obstát. A uvidíme, jak to sám bude zvládat. Jo, takže to je takové zkouškové období pro naši republiku i pro svět. A řekl bych, že můžou řádit i živly v té druhé polovině února, první dekádě března. Opravdu nevylučují výbuchy sopek, zemětřesení, blackouty většího rozsahu, kdy třeba přijdou takové větry, že to ta přenosová soustava, ten nápor z větrných elektráren nemusí ustát. Čili tam může dojít tak i k takovýmto dějům, když to vezmu chmurně. Ale filozoficky a duchovně zase ve hře pořád i v tom březnu bude vodnář a bík vyvažovat touhu po svobodě, touhu po stabilitě. No a potom se projeví, když to tak nějak poběží, ta druhá dekáda března budou ekliptikou, ten Saturn se začne vzdalovat od toho Saturna, toho sevření, blížit se k Neptunovi, kterého dostihne tak zhruba v půli března, někdy 15, 16, 17, 18 se bude pohybovat Slunce v konjunkci s Neptunem, čili zase výborný čas pro meditace, rozjímání, návštěvy kulturních zařízení, setkání s přáteli nad sklenkou dobrého moku, bavení se o duchovních otázkách. Ti, kteří chtějí experimentovat s lucidními sny, tak tohle je ideální konstelace. Když Slunce je v konjunkci s Neptunem a zvlášť, když ten Neptun je domicilní, je nejsilnější ze všech znamení právě v rybách. Čili to bude už takové poklidnější, ta druhá, třetí dekáda března, ale pak dojde k zásadní změně a pro nás klasické astrology nastává nový rok, nikoli 1. ledna, ale 20. března 2024. To je zvláštní konstelace. Ano, a proto říkám, že to vodnářství se dostane do popředí dění, protože my v České republice ten novoroční horoskop máme s ascendentem ve vodnáři, přímo v konjunkci s Plutonem. Hmm. Čili mnozí lidé straší Plutonem malé děti, že to je prvek, který přinese jaderné války a výbuchy a fašismus a takové věci. No já vidím takový pomalu transformující prvek, měnící pozvolna klima v té společnosti. A ten je zde přímo v konjunkci s ascendentem na počátku vodnáře v harmonii se Sluncem Beranu. Čili celý ten svět, ale hlavně naše republika dostane beransko-vodnářský impuls. A u nás je to umocněno ještě tím, že specificky pro Českou republiku, protože ten novoroční horoskop se počítá, když zkoumáme dění v určité lokalitě pro hlavní město té země. A my máme hlavní město Prahu, takže u nás my bychom měli slavit ten nový rok ve středu 20. března 2024 ve 4 hodiny 6 minut 10 sekund ráno středoevropského času. A tenhle horoskop zabarví následujících 12 měsíců do 20. března 2025. Ale nejsilnější bude hned to čtvrtletí do vstupu Slunce do znamení Raka, do horoskopu letního slunovratu. A vidíš, moc je to tu nečervená s výjimkou pozice Plutona a Luny a jsou tu docela příjemné konjunkce Slunce, Neptun, Jupiter, Uran. Čili z tohoto úhlu pohledu jsou tu mírutvorné humanistické síly, mají převahu před těmi destruktivními. Moc hezká konstelace v podstatě. A chce se mi říci, že tady bude víc těch pozitivních vodnářských tendencí v té naší společnosti, kdy už takové ty chmury a přízemnost a dohadování se u každé grešly
bude u konce. Lidi to prostě vezmou s nadhledem, duchovně, filozoficky, ale pořád vyvažovat, pořád ani ten bík není špatně postavený. Je tu Jupiter, Uran, bík v harmonii s Venuši, Saturnem v rybách. I ten Uran se blíží do harmonického propojení s Neptunem. Takže dle mého úsudku tenhle novoroční horoskop je mnohem, mnohem pozitivnější, než byly ty předchozí novoroční horoskopy. Víš, už se tu setkáváme řadu let. Jo, a většinou jsem tam našel nějaké mouchy a hrozil jsem katastrofama. Teď hrozím, že to bude víc pohoda. Že se blízká na lepší časy. Zajímavě. Jo? Tak... Působí, viď? Ty no. Jsi taky astrologička. Když se na to podíváš, samozřejmě Pluto a Mars jsou v lánci štíra, jsou v prvním domě. Ale nepůsobí to vůbec negativně. Nepůsobí to nějak negativně. Jo? Je tu slabší kvadrát, ale téměř za hranicí působnosti 7,5 stupně, Mars, konec vodnáře, Uran, 20 stupňů bíka, čili sem tam ještě nějaké obavy, úzkosti z ekonomické situace mohou přicházet. Ne, že ne, ale celkově se mi to jeví příznivější. Ale samozřejmě Uran, který vládne vodnáři, v horoskopu Československa, potažmo České republiky, je trochu buřický. Je ve vodnáři v opozici na Saturna ve lvu z 2. do 8. úseku horoskopu finančních domů. Takže tady dojde k docela razantním finančním změnám v tom roce 2024 a začátkem 2025 bude Uran procházet bíkem a vytvoří kvadráty na Urana republiky, Lunu republiky a třikrát k tomu dojde. Takže je možné, že ty různé pokusy šetřit budou v určitých kruzích vyvolávat nepokoje, neklid, obavy a přijdou demonstrace nespokojené části obyvatelstva, různých odborů, obyvatel, kteří se nebudou chtít nechat vnucovat drahou elektřinu, drahé energie a budou to dávat organizovaným způsobem najevo. To samozřejmě přijde. Protože když je ve hře Uran a on je v kvadrátu s Marsem, tak to přijít může. A Luna, to v mundání astrologii je lid, ten bude dost emancipovaný, je ve lvu, tvém, odvážný. Znamení. Či takže... lid bude odvážný a je v sedmý dům, je protiklad prvnímu, čili první a desátý dům, to jsou ti, kteří nám vládnou, sedmý a čtvrtý, to jsou opozice. Čili opozice bude mít sílu lva, se chce říci, jo, s touhle lunou ve lvu v sedmém domě. A i Merkur, čtvrtý dům, je ovládán, ta blíženci ovládaní Merkurem v čtvrtém domě a ten Merkur je v Beranu, to je taky akční znamení. Čili řekl bych, že to bude rok, kdy se budou blížit, v tom následujícím roce budou parlamentní volby. A nedivil bych se, kdyby ta síla opozice stoupla natolik, že v tom následujícím období ta vláda bude buď svržena, dobrovolně odstoupí, nebo bude muset projít nějakou velkou rekonstrukcí. Jo, tyhle tlaky se tu budou projevovat v tomhle horoskopu. Ale nemyslím si, přesto, že ty specifické konstelace na Českou republiku budou neslavné, že bychom zase, přáteli, měli padat na nějaké pomyslné dno. Když se podíváme na svá těla, kde je ten Jupiterův tuk, jo, a máme tu prostě hezké klima, pěknou přírodu, hezkou kulturu, na výběr 50 jogurtů někde v hypermarketu, takže takhle krize nevypadá. Jo. Takže zkuste se nad tím zamyslet. Jo. Krize vypadá, přátelé, jinak. Jo. Takže mazáci, a to dobře víš, proto se už směješ, ty už mě znáš, co chci říci, vážení diváci. Mazáci jsou schopní být šťastní a spokojení tady a teď s tím, co mají k dispozici. Hlupáci chtějí pořád víc a víc. A jsou pak otroky šéfů reklamních agentur, bankéřů a lichvářů, pořád zadlužení. Ale mazáka
který je spokojený většině s tím, co má. A když na to nemá, tak si na to ušetří, nebo to nechá plynout, nenechá se to okolní samsárou zatročovat, no tak na toho nemají. Jak říkají někteří globální lichváři nebo nějací chciválkové, no prostě na ně nemají, na ty mazáky, že se nenechají rozhodit. Jo. A tohle, když se zvládne, to hlavní téma toho prvního čtvrtletí, bík versus vodnář, takže když se zvládnou ty dobré rysy býka, udělat si jakes také z rezervy, pokud na to mají, nebo aspoň se naučit být spokojený, vodnářsky se tomu smát, jo, a lítat tam, kam můžu. A když nemůžu lítat a jsem omezený ekonomicky nebo zdravotně, tak nezapomeňte, přátelé, na skvělou knížku, která by byla za bolševika, takovou biblí, kterou jsem si četl z chutí na vojně a vojenských cvičeních. Jo. A to je Tulák po hvězdách od Jacka Londona. To mohli svázat, hodit do kozelce, zima, mráz, svázany, ale chce se mi říct, to musel být vodnář, že jeho ducha ukrotit, to bylo na cíli těch žalářníků. Jo. Takže tohle zkuste, přátelé, brát s humorem, s nadhledem. Takhle krize nevypadá, to není zlé. Samozřejmě sem tam nás ti mazánci, kteří vlastní média, banky a reklamní agentury, něčím rozhodí, protože my jsme duše ve škole a to, čím se lišíme, není jenom stáří toho biologického skafandru a jeho stavem obnušenosti, ale hlavně tím, co v té duši je těžko smazatelně zapouzdřeno. A tam jsou ty takzvané engramy, extrémně emočně silné zážitky, se znamenkem mínus, to, co nás vždycky trápilo, bolelo, dostávalo, to, když to vidíme, tak máme strach a úzkosti a jsme pak ovládatelní. A nebo tam naopak byla nějaká extrémní slast a potom strašně toužíme a zatím se ženeme. Ale to ti mazáci, kteří to tu ovládají, ví. A oni nás metodou cukru a biče restimulují, oživují ty strastné a slastné věci v těch duších. Zatím nás ovládají. Ale ten, který má sílu se tomu vzepřít, jo, za pomocí regresí třeba to všechno vypláče, vykříčí ta traumata, která nás potkala v této a minulé inkarnaci, tak už nemají páky ho vystrašit. Tak ho aspoň zkouší ti mazáci roztoužit, že mu ukazují vám ženám nějaké romantické filmy, nějaké trubadury, hezké ušacení a podobně. A nám samozřejmě ty vnadné ženy určitých tvarů, jo, které nás spolehlivě dostávaly, tak aspoň takhle se pokouší nás pak zotročit a dostat. Ale i to jednoho dne skončí, jo, a budeme všichni svobodní duchové. Akorát někdo to má těžší, že mladý, plný vášní, restimulovaných plno engramů, tak ten to má těžší, ten se snáze dostane do područí. No ale ten, který už je obstarožnější, jako já, v obrušenějším skafandru, ten už se tomu může do určité míry smát. Takže já nesmím určitě pohrdavě, i na mě určitě může dojít. A jakože došlo, je letos s tou achilovkou. Takže neberu to tak, že bych se vychloubal, ale berte to, přátelé, jako inspiraci do toho roku 2024. Nenechte se tím vystrašit, ani tím novoročním horoskopem, ani po tom částečným zatměním Luny, které přichází 25. března 2024 se středem v 8 ráno středoevropského času. To samozřejmě citliví jedinci plus minus toho 25. 26. budou emočně rozhození, pocit, že jsou svědky či trčem nějakého bezpráví. To je to, ten úplněk beran váhy. Ale není to naštěstí jinak za dramatických konstelací. Čili ani tenhle úplněk za částečnou zatmění Luny nepřinese nějaké nepříznivé děje. No a pak už je tu zahumný duben, apríl, to už ten konec března, začátek dubna, také relativně to harmonicky. To ještě probereme příště. Takže jestli to můžu shrnout, tak v podstatě ten první čtvrtrok nebude vůbec klidný, nebude stále klidný? Budou tam dost rozptyly. Leden
A první dny února celku klid závětří. Potom ten únor někdy mezi 6. a nějakým 27. se rozhýbe podle těch termínů. Ještě první dekáda března, fičák, Mars kvadrat, Uran a podobně. A pak zase ta druhá, třetí dekáda března už se to bude sklidňovat. Ale celkově samozřejmě na tu zimu, která končí 20. březnem, se podepíše horoskop zimního slunovratu ještě z roku 2023, ke kterému dojde 22. prosince 2023 ve 4 hodiny 27 minut a ten ovlivní to čtvrtletí do 20. března. Takže zase je tu čtvrtý dům, který charakterizuje klima, mělo by být zima chladná, vlhká, a je tu ale oheň, Mars střelec versus Neptun ryby, čili to roztaje, zmrzne. Takže cestáři budou mít dle mého úsudku napilno. No a mohou přijít nějaké infekční choroby nebo strašení infekčníma chorobama, protože to má Neptun v popisu práce rovněž. Ale naštěstí ten Neptun jinak má harmonii s Venuší, s Uranem, takže předpokládám, že to nepovede k nějakým katastrofám, ale v tom únoru a začátkem března nějaký vichr i v České republice přijít může, kdy poškodí nějaké lesní porosty nebo něco takového, to přijít může. Ježe, moc ti děkujeme. A jsi stále tak veselý a plný energie a síly a zdraví a těšíme se na pokračování. Já se taky těším, Alžbětu, přeji tobě i všem tady členům redakce a všem divákům, abyste nalezli klid a mír v duši, vyvážili toho býka a vodnáře, který máme všichni v těch horoskopech někde umístěny, při nejmenším Venuši a Urana, abyste se naučili být šťastní a spokojení, neustrašení, ani ne tak roztoužení, v míru a v klidu, a sledovali dál naše videa. Mě se krásně. Díky a zase rád přijdu. Naschledanou. Naschledanou.